Musíš česat voda? Teď je to zaplý. My jsme studenti z Poděštěckého gymnázia a nedávno se naše škola zúčastnila takového mezinárodního projektu, který se jmenuje Inertia in Everyday Life, což v překladu znamená setrvačnost v běžném životě. Cílem našeho projektu bylo vyfotografovat setrvačnost v běžném životě a sestavit jeden krátký experiment na téma setrvačnost, ve kterém právě setrvačnost ukážeme. A pokud byste chtěli vidět o tomto projektu víc, tak se potom můžete podívat na tyto stránky, kde uvidíte videa, fotky z těch experimentů a můžete si dokonce podívat i na prezentace o nás, které jsme vytvořili tady. Zrovna vidíte videa z Ecolandia, když tady studenti z Finska, kteří za námi přijeli, ukazovali své pokusy. Takže na to se můžete potom podívat. Ale teď už začneme teda experimentama. Jako prvního tu máme Frantu, který má experiment vodní kladivo. Tak ahoj, já jsem si pro vás připravil pokus, který se jmenuje vodní kladivo a ten víceméně funguje na principu, že mám tu sklenici od vína a mám tu sklenici od vína, která je naplněná zhruba půl litrem vody a tím, že ji uchopím a tímto kladivem ji uvedu do pohybu, se pohne směrem dolů a v ní je voda, která na tu sklenici není nějak vázaná, čili pomocí setrvačnosti zůstane na místě a pod tou vodou se vytvoří podtlak a nad ní předtlak, což víceméně urychlí tu vodu, která narazem na dno urazí dno této sklenice. Flašky. Wow. Já vám moc krát děkuju. Pozor, se nepořešet. Jistě znáte ten problém, když vám maminka dá jablko, ale vy se o něj chcete rozdělit se svým nejlepším přítelem. A proto Bára představí svůj pokus, kde vám přesně ukáže, jak tento problém vyřešit. Koukej, jaký mám hezký jabko. Já chci půlku. No, tak jak ho rozdělíme? Počkat, mám nápad. Už jsem měla hlad. A problém je vyřešen. Nůž s jablkem uvedeme do pohybu a nůž zastavíme o stůl a jablko ze setrvačnosti pokračuje dál v pohybu a tím se vlastně rozlomilo. Tak jo, děkuju. A další na řadě je pokus s lahví od kečupu. Jistě znáte tu situaci, kdy tam máte fakt málo kečupu, teď si ho tam chcete na ten talíř dát, ale nevíte jak, teď to tam mlátíte to, mačkáte do toho a nevíte co s tím. A tak vám teda teď Terka ukáže jak na to a vysvětlí vám, v čem to funguje. Takže jsou jenom dvě možnosti. Buď si teda vezmeme nůžky a ustřihneme to, ale když nemáme nůžky, tak uděláme jednu věc. Takhle si obrátíme tu lahev a začneme do ní bouchat. A když přestanu, tak ten kečup stále pokračuje dolů. A nezastaví se, dokud ho nezastaví nějaká třecí síla. Takže bouchnu ještě párkrát, otevřu a kečup jde dolů. Wow. V pohodě. To bylo výborné. A další uvidíte ten známý pokus, který vidíte ve všech filmech, na všech nějakých akcích takových. Takový pokus s ubrusem a když jste někde třeba na večeři v nějaký hezký restauraci, máte tam takový krásný bílej ubrus, teď to nádobí tam máte a
když chcete zapůsobit na ty své kamarády, co tam jsou vedle vás, a Honza vám teda ukáže, jak na to a vysvětlí vám, jak to funguje. Takže my zde máme ubrus a na něj si položíme nějaké to nádobí. A teď se pokusím vytrhnout ten ubrus spod těch lahví a uvidíme, jestli ty lahve spadnou nebo ne. Teď proč to takhle bylo? Jedinou možností, jak by ty lahve mohly spadnout, by bylo, kdybychom je uvedli do pohybu. A jediným způsobem, jak je můžeme uvést do pohybu, by bylo udělit tím sílu přes ten ubrus, který je v kontaktu s tou lahví jenom na tom dně. Ale tím, že jsme byli dostatečně rychlí, tak tam nebyl dostatečný prostor k tomu, aby se ta síla mohla převést na ty lahve a tím pádem zůstaly postavené. A další na řadě bude Afrim se svým krásným pokusem. Afrim si tady postaví takovou věž z malých ocelových válečků. Přesně z takovýchhle. A pak vám ukáže, jak ten horní se mu podaří dostat úplně dolů. A jak to udělá, už je jenom na něm. Takže dobrý den, já tady mám několik tělísek, železnou tyč a teď udeřím do spodního tělíska. A co si myslíte, že se stane? Spadne celá věž? Ne? Tak jakoby to dolní se odsune a vlastně to je jenom jde dole. Správně. Já to teď teda zkusím, jestli se mi to povede. A dá se říct, že se to povedlo. Chcete si to někdo vyzkoušet? Tak, kdo byl první? No tak to. No, běž. Jak se jmenuješ? Markéta. Těší mě, Markéto. Tak, vem si tady tu tyč. Tak a musíš... Jako stěrač. Přesně jako stěrač u auta. Oh. Dobrý. Dobrý. Potlesk pro Markétu. Mimochodem šlo jí to líp než Afrimovi. Ještě někdo chtěl být? Tak běž. Jak se jmenuješ? Tak Olíku, vem si tu tyč. A musíš pořádně plynule jako stěrač u auta, jo? A rychle. Výborně. Tady jste mohli vidět, že opravdu záleží na šikovnosti a je jedno, kolik vám je let. Tak ještě někdo chtěl, že jo? Víš? Jak se jmenuješ? Pavel. Tak Pavle. Ale asi už víš, prostě vezmeš tu tyč a musíš rychle. Tak to se nepovedlo. A tady vidíte, co se stane, když to nebudete dělat, jak jsme řekli, jako stěrač u auta. A praštíte do více těch oválků najednou. Tak ještě jednou potlesk pro Afrima. Tak jistě jste si někdy koupili v automatu kávu nebo čaj a bylo to velmi horké a nemohli jste to udržet. A tak Eva má svůj vynález, který vám pomůže držet vaši kávu, aniž byste se spálili. A navíc vám ji i ochladí.
A jak je to možné? Voda chce vyletět po směru té rychlosti, ale dostředivá síla jí v tom zabrání. A kdybychom zastavili ten kelímek a tento nosič hrozně rychle, tak to tření by vlastně narušilo, díky tomu tření by ten kelímek nevydržel na tom podnosu. Jak je dobrovolník? tak třeba ten. A nesmíš zastavit prudce a nesmíš to zastavit v tu chvíli, když je to nahoře. Musíš pozvolně. Zpomaluj, Pomalečku, zpomalujte. Tak, zde jste viděli přesně, co se stane, když zastavíte kelímek ve vzduchu. No, vody už moc nezbylo. Ty chceš být taky dobrovolník? Jo. Můžeme poprosit ještě o trochu vody, teda pro jednoho dobrovolníka. Ale taky to může vlítnout úplně na tebe. Ať jim funguje na záda. Tak. Ono je to tak líp nahodí aspoň. To byl úplně špatný kelímek tohle. Nějaký rozbitej. To bylo kvůli těm smačkaným částem na tom kelímku, takže nebylo takové tření mezi kelímkem a tím diskem a ten kelímek odletěl. Já si myslím, že i tak si zaslouží ale velký potlesk za odvahu. Tak po Evině horké chvilce by to chtělo trošku schlazení. No a co je nejlepší na schlazení? Přece limonáda s ledem. Prosím. Je to kofola. Jirka si zde připravuje svůj pokus a tyto bílé krystaly, tak to, jo, správně, to je led. Skoro. Takže teď teda mám otázku jednu, kdo by chtěl skleničku kofoly? Já. Ježišmarja. Já poprosím svého asistenta tady, spolumoderátora. Není zač. Tady mám takový kapesník, teda. Je čistý. A nepotřebujeme další kapesník, to je dobrý. A děkujem. A vidíte, je lehkej, tak se volně vznáší ve vzduchu, volně padá. A Martin
teď ukáže svůj karatistický trik, kde vám ukáže, že papír není tak doslova lehká váha. K dalšímu pokusu budeme potřebovat dřevěnou tyč a noviny. Tyč umístíme na stůl, aby alespoň 2/3 zůstaly na stole a na ní položíme noviny. A teď rychle udeřím do tyče a uvidíte, co se stane. Do tyče jsem bohužel udeřil příliš pomalu, takže se stihnul vyrovnat tlak vzduchu a proto se tyč nezlomila, takže to zkusím ještě jednou. Můžeš si to dát víc ke straně, kde není ta díra. A jak jste mohli vidět, tak se tyč zlomila. Jak je to ale možné? Vždyť tyto noviny jsou přeci lehké. Co ale bylo nad nimi? Nad nimi je vzduch a tento sloupec vzduchu je až do výšky 100 km a jeho hmotnost je více než 100 kg. Proto tedy noviny setrvaly na místě a pravítko se zlomilo. Je zde nějaký dobrovolník, který by si to chtěl vyzkoušet? Tak. Zlomí ruku, ale... Důležité je udeřit opravdu velice rychle. A hlavně opatrně. Ale rychle. Opatrně, ale rychle. Tak ještě jeden pokus dáme teda. Já myslím, že si to opět zaslouží potlesk za odvahu sem vstoupit. Je ještě někdo, kdo by si to chtěl vyzkoušet, kdo se cítí dostatečně silný na to, aby... A tak můžete vlastně vůbec, když už mám. Se vystřídáte tady. Ty mi nevěříš. Možná dobrý nápad by to bylo zkusit možná se slabší. Co? Tak, ale i to si zaslouží potlesk. Ještě já si myslím, že bychom mohli dát ještě možná jednoho dobrovolníka, kdo si věří na to, aby... Pavel, že jo? Pavel nám ukáže, jak se to má dělat pořádně. A je důležitý být rychlý, ne silný. Tak ještě jednou potlesk pro Martina. Tak další na řadě je Verča s Martinou, které vám ukážou elegantní způsob, jak si ukládat peníze do kasičky. Tak máme sklenici, kartičku a mince. A co si myslíte, že se stane, když položíme ty mince na kartičku a rychle s ní škubneme? Chce to někdo vyzkoušet? Tak pojď. A zase musíš co nejrychlejš umíš.